Strana 64, cvičení 2, přečteme si zadání. Určete, který obrázek odpovídá leteckému pohledu. Zde je letecký pohled, co vidím z vrchu. Zde nějaká část zalesněná a jsou zde tři domy. Zadní je červený, prostřední zelený a přední modrý. Takže se dívám na možnost A. Tak, zalesněná plocha by tu byla, po levé straně od těch domů. No a, ano ale, hm, zadní dům má být červený a tady je modrý a i ten zelený má jiný tvar. Takže tady Ačko nevybírám. Tak, teď se podívám tady na Bčko. Červený vzadu, ano, ale pozor, ten zelený tady, je jakoby stejně na stejné úrovni s modrým a tady je trošku zasunutý. A ještě teďka se dívám na zalesněnou plochu, by muselo být něco zeleného i tady na tom leteckém snímku. Takže B ne, že by C, no ale tady vidím jenom dva domy. Takhle je les, tady je červený a modrý dům, ty jsou správně a no on ten pokud by byl ten zelený takhle veliký, jako je tady u Bčka, a byl opravdu takhle zastrčený za tím modrým, tak by to opravdu mohl být tenhle ten obrázek. Já si ho vyberu. Ano, je to on. On tady prostě z tohohle pohledu ten zelený dům není vidět, ale na leteckém snímku je vidět. Fajn, zajímavá hůloha.